Hele, tak teď mě to zase pěkně sežralo, tyjo. Jak mě to nakoplo, tak teď mě to pěkně sežralo. Yep! A jdu do plusu! Já budu mít profitek! Já budu mít profitek konečně! No ty vole, to jsem potřeboval jako blázen. Jak mě během víkendu Magic popapal. A krásný profit, wow. Tak to jsem potřeboval jako sůl, ale... Já jsem věděl, že to tam někde budu mít schovaný a že mi to vrátí. A pojď do grandu. Pojď, uděláš. Ne, ty vole, pojď, vrať mi, co jsi mi vzal. Dělej, ukaž mi to, že to umíš fakt jako vrátit. Jep! Jo! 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 To si děláš prdel! To si ze mě děláš srandu! Já jsem věděl, že to tam někde bude, že to mám ještě zkusit. Jo! Ty vole!